Lidi, posílám kde všeho, dneska se tady zahrajeme Fortnite společně s Horixem. A budeme tady hrát Noi Blitz Royale. Tak. Jdeme na to! A tak yes. To je katana. Katana. Je tady katana, je tady Noi Blitz. Proč ta katana není sakra nerfnutá? My máme deše, aha. Vedám, jelikož já pořád prohrávám. Teammate furt říká, že ve hře jsem špatnej ale pravdu vůbec nemám. Nechám ti tam ty 2 česky. Tady máš modré toto. Já to mám legendární, takže. Wow. Říkám, toto je taky vyloucené. Jeden důl je vyloucený. Jeden nok? Bude to jeden nok, jo? Já se čemu noku. Nemáš nějaké AR-ko? AR-ko nemám, AR-ko. Ale no, já bych to přál když taky. Mě baví 3 shotguny. Žiješ? Ne, nežiješ. No ne, no. Nok? Čau, mě zradil ovladač, on se vybil. No tak určitě. Pozor! No, zvedaj. Jo, tam Zvedám. dobrých 5 sekund, no. No 5 sekund, vidíš? Moje. Bylo to 10 sekund, ale okej. Moje. Julie zvedá full hápka, nebo jenom 100 třeba? Jo. Full. Tak já jsem čestnej, kámo, chápeš? Jak jako čestnej. Jako, ne, No jako právě, čestnej, ale- proto. U mě typek. Jeden je skoro nok. Aha, já jsem zdrhal, já jsem Jo, myslel, že no. to nejsi. Tak kámo, tě zabil. Ne, nezabil, oni nejdou po mně. Jo, tak ne, tak jdou teda. Jo, tak jde. Nok? Trošečník. Kámo, tak já musím přebíjet, že ano, kámo. Nejhorší Ne, zbraň, ne, nejhorší. Kámo, co se ti tam děje? Když někdo pískne, uiu. Kámo, pamatuješ ještě na náš emote? Tak co to bylo? Ty brýle takové. Jo, já to mám furt nabindované. Já taky myslím. U mě je typek. No, u mě taky, ale já jsem mrtvý, ale. Já nejsem. To Ne, já byl jsem bot. nejlepší hráč, kámo, já jsem prostě nejlepší hráč Fortniteu, anebo týpek je absolutní bot. Kámo, týpek jak dostal, no a ty dostanu ještě víc než ty týpek, ale. Jako nechci nic říkat, ale já tady docela killím. To seš ty? Další blood tu je. Další brawler si chtěl říct, nebo co to bylo? Ne, blood? Jsem řekl blood. Kámo, týpka zabil katanou, to nebylo úmyslné. Tak určitě. Moje. O to jsem tě skemnul v reloadech. Ne, to je outlaw shotguna. Ne, ale já mám akcelerant. Aha, Nok? a kde jsou? U mě. U mě je typek, u mě je typek, u mě je typek, u mě je typek. Toho jsem zabil už jednou. Zdrhám. Pokud myslíš toho Juice. Ano. Crack, ale po mě střílí další. Tam je jeden. Což ty chceš 4? Kámo, tak ta holka má málo. A já mám taky málo, ale. Já jsem utek, úplně nevím jak. Kámo, tak to seš dobrý, no. To tě úplně miluju. Já ti jdu pomoct, ale. Dobré, Juice je dead, Juice je dead. Moje 3 další týpek tam schovaný. Kámo, tak ty seš nejhorší teammate.
Nemám tě. Kámo, chápeš, dal jsem 2v1. Jsi kámo k ničemu. Your channel is nothing. It serves zero purpose. You should reset character now. You're nothing. You should reset your character now. Aha. Tak vyhrali jsme, nice. To už A jak jsme dlouho? zítra natočíme ještě jedno video, OK? OK, a jak dlouho tam budeš? Jo, počkej. Já už se healu hapka. Jo, mám 75, aha, já se budu mít kámo půl. Já jdu po něm, kámo, to bych má jedno jediné. No, 0? Teda ne 0. Jedno asi nemá, ale má málo. A u mě je další, kámo. Jo, ten týpek je troska. On používá tady tu masku, ale je def, dobrý. No, po mně taky. To po mně 2, kámo. Jde to? Jo. Jo. Víš, to je rychlej. Se rebootuje jak krátko, tak to je dobrý. To bylo tak, kámo, 5 sekund. Můžu ten minigun? Jo, ven si ho, je tam. Ježiši, a bude... Jede. Teda jede, hoši. Jede, kámo, Dorothy Issues. Jo, 2v2, co u mě? Já jsem dead. Pojď, to dáš. Nebo to Nedám. Dáš. Pojď, ten jeden. No, seš prostě. Kámo. Jo, aha, já se ještě zabil. Já tam nejsem, ale. Kámo. Jo, starý. I tak mi ten bus letí až teďka. What? Co to bylo? Já jsem teprve kámo přistál a už mám kámo, mám nejlepší loot. Já s tímhle lootem bych vydržel až do konce, kámo. No, pokud samozřejmě neumrzes. Co se stane? Jo. Rick! Rick? Teď si někdy bude Morty. Rico. Lunar Stinger SMG, to beru. Tam ale u mě jsou týpci bytové jako. Nechci rušit. Někdo mi ho vyžral a teď střílí po mně, no jsem dead kvůli kámo koho asi. No já jsem dead taky. Ten se potká, není dead, protože to je cheater. Já zdrhám. Jo. Dobrý teammate. Ne! Ne! Chviličku. Aha, dostal. Tak ty seš dead. Beru. Vůbec nevím, co beru. No tak to nedám, ale chápeš. To musíš pochopit. Bum. Já jsem v zóně. No, ještě poslední týpek. Kámo, jsem ho neviděl ani, kámo. Takže tohle bude pro Fortnite tenhle vše. Teda... Tohle bude pro tenhle vše.